Naším prvním lyžařským počinem roku 2022 se stala trasa Harachov-Jilemnice. Jak vidíte, bylo to už koncem ledna, konečně nasněžilo a my jsme se mohli vydat do bílé stopy. Na rozjezd jsme si připravili takovou jednodušší trasu, i kilometrově, jednalo se o nějakých 30 kilometrů. Původně jsme měli jet z Harachova, ale nakonec kvůli poruše vlaku jsme museli jet autobusem a vystoupit na Mejtě, odkud jsme pokračovali úbočím Černé hory, dále na Ručičky, Dvoračky a pak přes Rezek směrem na Jilemnici. Takže zatím platí plán vlak a kdyby se to nějak jako komplikovalo, tak bych ti zavolal, že bychom to změnili na ten bus. Tak jak vidíte, nakonec jsme opravdu jeli autobusem. Takže začátek je hezký. Aspoň na našich cestách. Úvrat Černé hory. Do kopce bylo opravdu teplo a tak jsme odložili čepice. Kurva čertě. No a na čerťáku jsme museli ty čepice znovu nasadit. Děkujeme. Na Studenově jsme doplnili kalorie a tekutiny. Nejede to. Mažem. A už mažem na Ručičky. Ručičky jsme prolítli a na Dvoračkách jsme měli zamlženo. Nějaký rozmazaný, mám tam rozmazaný oko, hele. Žádná fotka nebude. No a z Dvoraček se cesta zlomila směrem dolů. Na Resku nás vítal medvěd se sněhulákem. Tak vidí sjezd naše kotníky. Břeťa zoomuje.
míjíme Vítkovice, Roudnice a Křížlice. A jeden z posledních malých kopečků a sněhu nám valem ubývá. Charakteristický zvuk šupinových lyží. Míjíme hromádku hnoje, zalitou zapadajícím sluncem. Dlouhý stín a hnědá stopa. Mezičkový sjezd. A už finišujeme do Výchové. Za chvilku nám jede autobus. Výchova? Stihli jsme to. Nu, a je to za námi.